Největší benefit současné situace vidím díky virtuální spolupráci. Minimalizace přesunu na jednání, vše se vyřeší jednoduchým připojením na call, méně času na přesování a více času na práci. Na co se těším? Těším se na kolegy, těším se na takový ten klasický ruch v kanceláři a jsem rád, že díky uvolňování restrikcí můžeme společně s ostatními kolegy uspořádat charitativní akci na podporu dětí na vozíčku pod názvem Wheels in Motion, která je zastřešená organizací Local Sparks.